Dobré ráno, jdeme připravit snídaní. Používáme teďka místo papírového filtru, tenhle ten kovovej, protože se dá použít znovu. To je super varianta. Do kaší nám vždycky dávám na spod tuhle tu hořkou čokoládu a Pierrovi lžičku slaného karamelu. Ten mu vyrobila domácí mamka k narozeninám. A sobě si tam dávám lžičku nějakého ořechového másla. Dneska mám naše MG. Brownie s malinami, nevím, jestli slyšíte, jak tam kluci vedle hrajou. Takže na čokoládu přijde kaše, mango a jogurt. Teďka kupujeme tenhle, ten řecký je strašně dobrý. Strašně dobrý. A Vincík má svoji verzi. Má rýžovou kaši, kousek jogurtu a pecku z toho manga, obalenou trochu ještě teda tý dužiny. A takhle velká se podává, protože vlastně není vůbec riziko toho, že by mu to nějak zaskočilo. On si to spíš vlastně odsucá, trošku ožužlá a spíš si tím piluje své motorické schopnosti. Je teda vtipný, že ta pecka samozřejmě strašně klouže. Tak uvidíme, jak mu to dneska půjde. Vypadá jak nějaký chirurg. Mňam! Je, ještě hodně. A po nějaký chvíli, když už ho přestane zajímat jeho jídlo, tak ho začne zajímat naše. Ale dneska to vydrželo teda hodně dlouho. Ta pecka měla velký úspěch, kaše pak docela taky, jogurt teda úplně tak ne. Samozřejmě je tady spousta nepořádků, s tím se tak nějak musí počítat. Zvlášť, když se ta špinavá housenka pak proplazí celým stolem. Ale tak stůl se dá utřít, s tím my počítáme a to nám nějak jako nepřekáží. No a jeho to baví, buď si vlastně dává ty věci sám do pusy, nebo mu předpřipravím lžičku a tu si pak dá sám do pusy, trefí se už, a nebo ho tak nějak krmím prostě, jak mám pocit, že to zrovna bude fungovat. Jak se ti líbí, lásko, tahle metoda, jak, když máme tady housenku na stole špinovou? Zábavný, ne? A zajímavý je, že mi přijde, že ty naše talíře a misky si chce spíš prohlídnout, než že by nutně jako chtěl sníst přesně to, co my tam máme. Tak já tě jdu umýt. Ještě k tomu jídlu. Já vlastně už nějaký ten měsíc a půl, co třeba jídlo teďka zavádíme, přemýšlím nad tím, jestli to s váma chci sdílet, protože mi přijde, že to je takový téma, na který je spousta názorů a hodně lidí může mít pocit, že existuje jenom jedna správná cesta. Já si to nemyslím, proto právě i ty nějaké metody a způsoby kombinuju. Dělám to tak, jak mě to baví, jak je to příjemný Vincíkovi, jak je to příjemný mně. Načetla jsem si k tomu knížky a nějaké články. Zároveň mám na telefonu Lucku, která je na to velký přeborník, protože s Emčou to řešili. A zkrátka jsem vám jenom chtěla říct, že jsem přemýšlela, jestli to budu sdílet z toho důvodu, že jsem se bála nějakých reakcí, protože chápu, že dát si miminko na stůl a nechat ho v podstatě nakonec prolézt jídlem se může někomu zdát jako super alternativní pokrokový způsob a jinému člověku se to může připadat jako by ta největší švihlost a zhůvěřilost a něco, co by nikdy nedopustil.
tak jsem to nakonec prubla, řekla jsem si, že zkrátka budu autentická, ukážu vám, jak to tady opravdu vypadá a proč třeba. A budu doufat v to, že se budeme respektovat, že se třeba klidně v komentářích vyjádříte ohledně toho, jak to děláte vy, ale že se necháme navzájem žít. Věřím, že jo. No a ještě jsem k tomu chtěla říct, že dejme tomu, může to pro někoho působit jako nějaká inspirace, ale zároveň opravdu doporučuji si o těch věcech sami něco zjistit, hlavně kvůli bezpečnosti, protože u toho jídla to opravdu není úplně taková legrace to udělat jen tak. Je potřeba právě u toho, když třeba budete chtít zavádět jídlo tím způsobem, že budete nabízet kousky a ne jenom pyré, tak si zjistit, jak má to jídlo být ideálně připravený a být tomu drobečkovi vždycky na blízku a vědět, co dělat, kdyby zkrátka došlo k tomu, že mu něco zaskočí třeba. Tak si tohle zjistěte, než do toho půjdete. Jinak, ale nás to baví dost, je vidět, že Vincentovi to taky vyhovuje, tu lžičku. Když byl jenom položený a já jsem mu ji dávala, toho prostě zas tak moc nezajímá a tohle z toho zajímá hodně, tak mám z toho radost. Teďka usnul, tak já si jdu otevřít počítač a jdu se ještě mrknout na nějakou práci. Tak doufám, že tohle byla šokující proměna. Já jsem se asi týdnu nalíčila. Jdeme teďka s Pierrem vyfotit fotku pro adventní soutěž, kterou budu mít na Instagramu s Martinusem o poukázky na knížky. Letos neděláme adventní kalendář soutěží, ale máme pro vás několik soutěží, které běžejí na Instagramu během adventu vždycky týden, tak můžete sledovat naše Instagramy a mrknout tam. My máme nafoceno, já mám spustěnou soutěž a chtěla jsem vám ještě tady ve vlogu rychle projít ty moje tipy na knížky. Jsou tam nějaký, který se chystám já darovat a nějaký, který se chystám si přečíst. Vinciček má trošku kašlík, tak já budu rychlá, jo? Tak, Oddychovka od Hartla, novinka, jeho knížky jsou vždycky super vtipný a baví mě. Od Billa Gatese, jak zabránit klimatické katastrofě. To má být o tom vlastně, jak zabránit, ale i jak se o ní bavit, jak otvírat tu diskuzi. Opravdové zločiny od autorky stejnojmenného podcastu. Ten vím, že hrozně baví Lucku, takže si myslím, že to dostane Lucka pod stromečkem. Seznam hostů, to má být napínavý thriller. Milý Edvarde, knížka o klukovi, který jako jedinej přežije leteckou katastrofu a jak se s tím vypořádává. Pomalu hořící oheň od autorky Dívky ve vlaku, což byl super napínavý thriller, tak to si myslím, že bude taky napínavý thriller. To od toho aspoň očekávám. Jak přemýšlí moje dítě? To je teda už pro rodiče trošku starších dětí, ale má to být takový praktický, psychologický návod, dejme tomu, nebo prostě průvodce různých situací a o tom, jak se v nich děti cítí, když něco říkají, jak na to ideálně reagovat a jak jako rodič vlastně se s tím vypořádat. A pak tady máme největší bichly, Země zaslíbená, přeložený první díl životopisu Baracka Obamy. Pobalila jsem nás a vyrážíme teďka ještě na návštěvu k našim, pozdravit babičku a zkrátka se vidět s rodinou. Dlouho jsme se teďka neviděli, tak strávit společně nějaký čas i s Vincíkem. Ten doufám ještě po cestě teďka usne, trošku se prospí, už je to potřeba a nazbírá nějaký síly na návštěvu. Tak děda vyfasoval děti, tak my jdeme, Luci, ne? Já nemůžu, to jsou cvalíci. Jsou fakt stejně velký, i těžký skoro. Kdyžky mě. Už se vrtí. Aby by to bylo líto. Jsi takový kvabý. To dá rozlobit. Musíte mít to všechno stejný. Nerozlučná dvojka. Už jsem doma. Vincík usnul v autě po cestě a podařilo se mi z autosedačky ho rovnou přesunout do postýlky, tak teďka spinká. Až se pak probudí na kojení, tak ho asi ještě teda aspoň přebalím a převleču do pyžámka. I když má takovou teplákovku, takový overálek, tak v tom snad spinká pohodlně. Neměla jsem to srdce ho budit teďka a
převlíkat ho, když tak hezky usnu. No a na dnešek nemám už žádný velký plány, ale chci si připravit už nějaký ozdobičky na stromeček. Chceme letos mít asi úplně takový ty klasický, ručně vyráběný, sušený z ovoce. Ještě jsme spolu vlastně takhle ve vlastním bytě neslavili Vánoce, že bychom měli vlastní stromek, tak nemáme žádný naše ozdobičky. Asi nějaký pořídím, ale jenom pár a zbytek uděláme takhle asi perničky a pomeranče. No a protože si myslím, že by bylo fajn už třeba o víkendu zvládnout ty perničky, možná už pořídit stromeček, tak já nebudu sušit ty pomeranče klasicky na topení, ale zkusím to usušit v troubě, abych to měla už na víkend ready, abych mohla navlíknout ozdobičky. Krásné ráno, dneska máme sobotu a přes noc nám nasněžilo. To je krásné. Ještě sněží. Tak my jsme akorát se mi vstali a jdeme dělat snídaní. K snídaní si dneska uděláme kefírový wafle podle kuchařky Kačit My Cooking Diary. Její nová kuchařka je určená rodičům a dětem a jsou tam recepty pro děti od 1 roku, což je pro nás teďka krásně aktuální. Takže jdeme udělat wafle, já už jsem je dělala a byly fakt moc dobrý. Emča je teda moc nejí, ale já to zkouším, kdyby náhodou. A hlavně mě chutnají a hlavně je to taková docela snídaně bez práce. Já je míchám v kuchyňském robotu a potom se jenom naliju do toho toustovače, zavřou a je to. A takže se to dá i s Emčou krásně zvládnout. Tak jdem na to. Otočíme kolečkem a už se to tam míchá. No už to bude hotový. Máme po snídaní, těsto vyšlo na 4 a kousek wafle, takže tyhle ty budeme mít k snídaní zítra. A já bych teďka chtěla ještě dozdobit sušenky, ty jsem pekla včera a máme je jako recept na náš profil MG. A jsou to takový zdravý vánoční sušenky, takže já bych je chtěla teďka dozdobit a nějak nafotit. Říkala jsem si, že bych je mohla buď pokapat nebo napůl namočit v rozpuštěný čokoládě. Takže to už tady rozpouštím a pak tady mám takovouhle zlatou sušenku, maliny a pistácie, to je od Lily's Cupcakes a myslím si, že by to na tom mohlo vypadat hezky, tak tím to zkusím nějak ozdobit. Akorát dorazil kurýr. Já musím říct, že jsem byla docela překvapená, že jezdí i v sobotu. Ale chtěla jsem vám ukázat. Přišel balíček ze Zary. Já teda většinou se snažím podporovat spíš lokální tvůrce. Ale tyhle ty vánoční věci mi přišly hrozně roztomilý. Tak jsem je pro Emmy objednala. Takovouhle mikinu se sobíkama. Potom takovýhle tričko se sobíkama. A potom ještě takovýhle tričko s větvičkama, srnkama a nějakýma drobnýma kytičkama. Tak to mi přišlo fakt hezky. Tak mám radost. A teďka se jdeme oblíknout a zkusíme jít ven
To oblíkání je teda vždycky trochu za trest, ale chceme jít na terasu vyzkoušet snížek. Tak co ty, můj sněhuláčku, jdeme ven? Tak co? Hele, je to snížek. Jé, jak to křupe. Jdeš? No pojď, tak si půjdeme za ruku. Hm? Nahoru chceš jít. To je krásný. Koukej. Máme zasněžený všechny stromečky. Tady jsme navěsili světýlka. Jsou na baterku. Tak doufám, že to přežijou ten sníh, ale jsou venkovní. Tak by měli. Ale Emi, to budou sněhuláci. Jseš ve sněhu? Ono asi se jí blbě chodí. Tak šáhni, hele, koukej. Máma šáhne, jo? Malá na snížek. Ne? Šáhla si na ně. Ty máš v ruce kuličku ještě. Já ti podržím. Hm? Ne? To jí tady ztratíme asi. A to je takový hezký sníh, fakt. Takový úplně ideální na sněhuláka. Emi má po poledním spánku, my jsme nestihli oběd předem, tak oběd máme teď. Máme těstoviny s rajčatovou omáčkou, rikotou a s tuňákem. Emče se víc líbila moje porce než její porce, ale máme to stejný. Amňom. A kousej. Poledne jsme měli na návštěvě kamarádku, takže to jsem nenatáčela a teďka už Emi spinká. My máme k večeři tortily. Tak. A jdeme si pustit La Casa de Papel. Ale stává se z toho trochu blbost. Už nám chybí jenom poslední dva díly. To jsem zvědavý, co to bude. Ale dokoukáme to, no. Ale ta poslední série teda nic moc. Trošku zklamání. Dobré ráno, máme neděli a Vincent se dneska zbudil v 6. Už tamhle proskoumává sporek židle. Chichí. No jo. A já jsem se zbudila s ním, už jsem se cítila docela vyspaná, tak jsme prostě vstali a využiju toho času aspoň na to, že si připravím těsto na takovou vánoční vločku, kterou jsem viděla na Instagramu u Kitchenette. A říkala jsem si, že o víkendu určitě chci upéct. Ještě mi to úplně nemluví. Tak si připravím těsto, protože pak má kynout buď na teplém místě nebo 6 hodin v lednici, tak ho dám do lednice a dopeču to pak odpoledne. Takový je můj plán. Pomůžeš mi? Už jdeš na to? Ozdobičky z pomerančů, který jste viděli, jak jsem dávala do trouby v pátek, tak se nakonec pekly docela dost dlouho na těch 50 stupňů, takže jsem nakonec přidala trošičku výkon, což, jak jsem si četla různě na netu, není problém, jenom pak musíte na to dávat pozor a častěji to otáčet, aby se vám to neskroutilo. No a v jednu chvíli jsem na to trochu zapomněla, ale lehce jsem je přismahla, ale myslím si, že to vypadá vlastně docela v pohodě. Vincíka tahle jeho umrněná verze vůbec nezaujala a jde rovnou po tátový epický snídaní. Máme dneska teda chleba, je tam žervé s humusem dole, avokádo a vajíčka s čedarem. Tak dobrou, kuci. Dobrou.
No a i když je neděle, tak jsme se dneska sešli tady v kanclu. Udělali jsme na našem e-shopu akci, že jsme vás vyzvali k tomu, že pokud chcete věnování do diáře, do knížky nebo do kuchařky, takže vám je podepíšeme. Takže jdeme rovnou na to, abychom si udělali trošičku náskok už takhle v neděli a aby mohly ty balíčky hnedka začátkem týdne odejít. Takže tátové teďka mají děti a my jsme tady v kanceláři, jdeme si dát čaj a vrhnout se do podpisů. Já se teď chystám dopéct tu vánoční vločku. Rozdělala jsem si těsto vykynutý z lednice na 4 části. První už jsem rozválala a vždycky mezi vrstvy, které se takhle rozválejí, jde náplň a to je v podstatě jenom cukr, máslo a skořice. Není to teda úplně fitness recept, ale Vánoce nejsou pro mě tím časem, kdybych nějak hubla. Takže jdem na to. Sice jsem se při točení téhle vločky ujistila v tom, že jsem trochu nemotorná, ale myslím si, že to nakonec dopadlo docela dobře. Je to krásný. A půjde do trouby. Piero mi tady přišel dělat společnost, udělal nám kafe a přines si na to knížku. A přines i tohle lumpajzníka, který nám tady... Lásko, on si tady zastřek, pasuj ho. To je vesmíku. Nevím, jak to říct. Který nám tady projíždí kuchyní na houpátku. Tak. Říct, že jsem na sebe docela pyšná. Jak ti to chutnalo? Bylo to výborný. Vážně? Jo, to bylo výborný. A chutnalo to hlavně jako takový ty skořicový šneci, což je naše hodně, hodně oblíbená věc. No původně jsem myslela, že ještě dneska budeme péct perníčky, ale nakonec jsme se na to vyprdli, rozbalili jsme tady společenskou hru Nová Luna. Což je nová hra, co jsme objevili a jdem si to zahrát. Dávám jednu na šíhnu. Tahle hra je docela na hlavu. Jakože musíte hodně zapojit hlavu. Pokud jste jako Piero, máte matematický, logický a všechny druhy myšlení, které můžete mít, tak vás to super baví. Pokud jste jako já, že to máte jenom tak trochu tápete a musíte to natrénovat a teďka vás to baví tak středně. Každopádně jde o to, že máte různý barvy těch kartiček a musíte vlastně plnit ty úkoly, které jsou na těch kartičkách. A když je splníte, tak si je můžete zakrýt žetonem a kdo první vypotřebuje všechny žetony, tak vyhrává. Takže například já jsem teďka splnila tuhle funkci, protože tady je jedna tyrkysová, která se dotýká té kartičky a tuhle funkci, protože jsou vlastně dvě žlutý, které z toho dotýkají. Teďka jdu potom, abych měla tyrkysový vlastně takhle tady někde, aby se dotýkaly těchto z těch funkcí a abych na ně využila spoustu mých knoflíčků. Vysvětlila jsem to správně? Jo, dobrý. Možná bych dodala ještě, že se dají ty barvy jakoby spojovat za sebou.
že se nedají a že... No jako tady, jako je ta žlutá, jo, takhle za sebou. Dva, vlastně. No. A že ještě je docela dobrý říct, že se, že se nedá počítat přes diagonály, ale můžeš jenom mít prostě... Rovně. Jakože to nemůžeš... Vertikálně a horizontálně. Nemůžeš vlastně jít na ty rohy takhle. Můžeš jít nahoru, ale dolů, doleva, nahoru, doprava, dolů. Ale nemůžeš jít křížem, krážem. Tak jdu tě rozdrtit. Jasně. Nová Luna skončila remízou, tak rozhodující kolo proběhne tady ve Scrabble. Tak musíme trošičku změnit myšlení zase na tady tvoření slov. Ty to říkáš nahlas? Ne. Dnešní utkání vyhrál Piero, který se zase podivně protahuje. Ty nebali záda? Co? Na se jmena protahu? Tak to je pro dnešek všechno. Asi už i pro tenhle vlog. Tak se mějte krásně a uvidíme se zase u dalšího videa. Pa!